Televize Prima uvádí v českém znění Marika Procházková, Jan Kolařík, Zuzana Štěbová, Jaroslav Kuneš, Pavel Vacek, Petr Štěpán, Tita Kaplanová, Lenka Filipová Kudelová, Jana Štvrtecká, Klára Sochorová, Tereza Grigarová, Vladimír Krátký, Martin Sláma. Plameny vášně. Livie? Ano, Livie. Naše drahá sestřička Livie. Franko, to naše koťátko začíná vystrkovat drápky. Už si dělá, co chce. Musíme tomu udělat přítrž. Počkat, co tím chceš říct, prosím tě? Že to ta pokrytecká holka na nás hraje, není to jasný? Přeháníš, Oskare, nechápu, co proti Livii máš. Budeš mě už konečně poslouchat, sakra. Ona se tajně schází s nějakým chlapem. S jakým chlapem? Nikdy jsem ji s žádným neviděl. Jasně, protože máš v jednom kuse hlavu někde v oblacích. A nezajímá tě, co se kolem děje. Pravdou ale je, že naše krásná milovaná sestřička Livie má dávno milence. Slyšíš? Livie má milence. Taky všemu říkáš milenec. Stačí, aby se bavila s klukama od sousedů a už si hned myslíš, Bůh ví co. Franko, to není jenom tak. Vážně? Tady nejde o sousedy. Ani o kluka, co rozváží mlíko. Ani o toho ševce, který na ní pokaždý, když projede kolem, pokřikuje. Říkám ti, že jde o neznámýho chlapa, se kterým se zapletla už před časem. Tomu nevěřím, Oskar. Zrovna teď je s ním. Nevím kde, ale jsem si tím jistý. Zvrhla se nám, brácho. Ta nestydatá holka si prostě dělá, co chce. Mám tě rád. Opravdu. Mám tě skutečně moc rád. Musí to trvat už hezky dlouho. Jenže to zaonačila tak, že jsme si ničeho nevšimli. To je jasný. Umí v tom velice dobře chodit, ale ode dneška je s tím konec, to vám říkám já. Nevěřím tomu, co říkáš, ani za mák. Tak už dost, Oskare. Nebudeš vymýšlet pomluvy o naší vlastní sestře. Jak bych si takovou věc mohl vymyslet?
Proč mi sakra nechcete věřit? Jeden je celý den zavřený v naší pekárně. A druhej zase ponocuje v baru a běhá za holkou, která ho už úplně připravila o rozum. Víte co? Nevidíte si dál než na špičku nosu a je přímo moje povinnost vám o jejich avantýrážích. Už přestaň Livii očerňovat. No tak co uděláme? Budeme sedět se založenýma rukama a připustíme, aby se z Livie stala coura? Buď už ticha! Nemusíš se vůbec ničeho bát, drahá. Slyšíš mě? Mně můžeš důvěřovat. Miluju tě, Livie. Ty víš, že tě miluju. Z celého srdce. Dost! Přestaň to, naší sestře mluvit nebudeš. Sakra! Livie není žádná coura. Nech mě na pokoji. Řekni to ještě jednou a nacpu ti tu tvou nevymáchanou hubu do trouby. To tě možná naučí, že se máš k vlastní sestře chovat s úctou. A můžeš si být jistý, že to udělám. I kdybys mě třeba zabil, nikdy nebudu schvalovat, aby se má sestra tahala s chlapama. Juane, přestaň, no tak. Nevěříš mi? Já mám důkazy. Co ty na to? Jaký důkazy? To, jak pořád chodí ven. Pod sebe menší záminkou odchází z domu. Teď taky odešla před 2 hodinama. Musí chodit nakupovat, Oskar. Odchází, aby se mohla scházet s tím chlapem. Jak to víš? Chceš to slyšet? Vím to od jiných. Volává mu z toho krámku, kam chodí nakupovat. Majitelé ji už několikrát slyšeli a sami mi to řekli. No? Nech mě. Tak počkej. Má to znamenat, že takhle o ní nemluvíš jen ty, ale i jiní? To bych se na to podíval. Já si tam zajdu sám. Co vám na to odpovědět? Radši se nás na nic neptejte, my se nechceme do ničeho plíst. Řekli jsme vašemu bratrovi jen to, že vaše sestra odsud v jednom kuse volá nějakému chlapovi. A to je pravda. Je to láska, to se pozná. Paní Hortenzie, jak můžete něco takového říct? Přestaňte si vymýšlet. Má žena si nevymýšlí, jasný? Neříká nic, co by nebyla pravda. Navíc jí kluci viděli, jak nasedá k nějakému chlapovi do auta. Kdo je ten chlap? Jeden z těch, co si myslí, že za prachy dostane všecko. Včetně mladičkých a hezonkých holek, samozřejmě. Juane, no tak. Chcete říct, že moje sestra je prodejná? Puste hned mýho manžela! Slyšíte, puste Takový ho! řeči už nechci nikdy slyšet, jasný? Livie je slušná holka, pamatujte si to. Kdyby byla slušná, nešla mi s prvním chlapem, co se jí namane. Já ti ukážu. Mu! Přestaň. Říkat nebude. Roztrhnu tě hána, rozumíš? Vizero, já tě zabiju. Tento týden mám moc práce, ale příští čtvrtek pro tebe přijedu. Nezapomeň přijít. Moc tě o to prosím. Určitě nezapomenu. Počkej. Na, Ne, prosím tě, nedávej mi peníze. jenom si je vem. Nikdy nevíš, kdy se ti budou hodit. Dost, Franko, stačí. Jen ti ty škrábance od Hortenzie Pálí to ošetří. jako čert už dost. A ty si sakra nemohl být radši sticha? Neznáš Juana, jak je prchlivý, jak kvůli každý maličkosti vyletí? Přemýšlej taky trochu. Já to Livii nebudu tolerovat, tak jako ty. Miluješ ženskou s pochybnou pověstí a Livie by měla dopadnout stejně? Jo? Jo. Však oni tě ty řeči Přestaňte, přejdou. sakra, nebo vás srovnám oba dva, jasný? Už tak je toho dost, ještě vy dva se tu budete rvát. Co to děláš? Nic. Co to schováváš? Ukaž mi to. No tak, co to máš? Co to děláš, Juane? A proč? Podívejte. Vidíte to? Vidíte to? To není možné. Hned mi řekni, kdo ti to dal. Kdo ti dal ty peníze?
Kdo ti je dal zatraceně a za co? Juane, nechy to vysvětlit. Já vám nemám co vysvětlovat. Livie, šušká si o tom už celá naše čtvrť. Takže fakt nemá cenu to popírat, chápeš? Já opravdu nevím, o čem to mluvíte. O tom chlapovi, co se s ním tajně scházíš. Takže se ptám. Je pravda, že máš milence? Livie, mezi náma nesmí být žádný tajnosti. Řekni nám pravdu, prosím. No tak dobře. Ano, scházím se tajně s jedním mužem. No a? Sakra, já ji zabiju. Uklidni se, Juane, prosím tě. Nech toho, přestaň. Já ji zabiju. Dobrý den, Done Bernardo. Tak co, Evo? V pořádku? V podstatě ano. Měl jste pár telefonů, protože jste nebyl v kanceláři. A bylo jich moc? Docela dost. Vy se nemůžete jen tak vytratit, je po vás hned scháňka. Jste prostě nepostradatelný. Ten muž je neobyčejně vlivný člověk. Z lepší společnosti. Má vysoký postavení. Poznala jsem ho náhodou a na mou duši mě nikdy nenapadlo, že dělám něco špatného. Opravdu. A proč si nám nic neřekla, Livie? Protože jsem se do něj zamilovala. A on se zamiloval do mě. A taky proto, že vím, že nemáte... Vyspala se s ním? Odpověz. A nahlas. Žádný výmluvy, dívej se mi do očí. Tak vyspala se s ním? Ano. No tak. Jestli si myslíš, že si můžeš dělat, co chceš, tak to se moc pleteš. Hrozně moc se pleteš, Livie. Jako tvůj bratr mám právo tě potrestat. My jsme taky její bratři, pokud si zapomněl, a nedovolíme, aby si ji zabil. A navíc se tím nic nevyřeší. Ber na ní trochu. A ona snad brala ohled na nás? Tak řekni, brala snad pusně! Co pak jsme se o tebe celou dobu nestarali? A takhle nám to oplácíš. Sotva máš příležitost, zapleteš se s prvním chlapem, který ho potkáš, couro jedna. Přísahám ti, Juane. Přísahám ti při Bohu, že je to hodnej člověk. Řekni mi, o koho jde, než mi dojdou poslední zbytky trpělivosti. Tak jak se jmenuje? A k čemu? Abys ho našel a zabil za to, že jsi se mnou něco začal? To ne. Nikdy ti to neřeknu. Nikdy se to nedozvíš. Tak co? Pořád nic. Kde pak? Je tam zavřená a vůbec se neozývá. Myslím, že i kdyby si je zabil, tak o tom chlapovi nic neřekne. Podle mě je do něj úplně zblblá. Pořád tomu nemůžu uvěřit. Nebudu mít klid, dokud toho chlapa nepoznám, Oskare. Livie věří víc Frankovi, než nám dvěma. Možná by to mohl zkusit on. To je pravda. Ale od Franka nic nečekej. Má v hlavě jenom tu ženskou, úplně ho pobláznila. Určitě je teď v baru a tleská tam tomu jejímu grákání. Prosím vás, pánové, prosím vás, jděte všichni pryč, já teď potřebuju být chvilku sama. Až budu hotová, budu se vám s radostí věnovat. Běžte pryč.
Co děláte v mé šatně? Jenom jsem vás chtěl pozdravit a složit vám poklonu, protože vás strašně obdivuju. Jo? Jako všichni ostatní, ale viděl jste, že jsem je vyhodila, takže prosím. Už dlouho se za váma chystám, ale neměl jsem odvahu. Chtěl jsem si jenom popovídat. Tak fajn, to jste zrovna udělal, takže běžte, musím se připravit na další píseň. Nevyhazujte mě, Rosario. Věnujte mi ještě chvilku, nenechám si ujít ani jedno vaše vystoupení, takže... To jsem doopravdy moc ráda, ale zrovna teď bohužel spěchám a vy mě zdržujete. A mohl bych se tady za váma zastavit později? Pro boha člověče, vy neslyšíte? I hned odejděte, nebo zavolám ochranku a nechám vás vyhodit. Emilie? Ne, to není potřeba, opravdu. Každopádně se nevidíme naposledy, protože vás neskutečně obdivuji. Už jdu. Je to hrozně hezký kluk. Ano, Emilie. To je přímo neuvěřitelně hezké. A asi mě zbožňuje. Nevynechá jediný mý vystoupení a musím se přiznat, že mě to moc těší. Tak proč jste na něho byla tak tvrdá? Jako bys toho nesnášela? Emilie, takový mladíčci jako on ti nejsou pro mě. Já si nemůžu dovolit ztrácet čas s klukem, jako je on. Máš mě ráda? A moc. Moc. Taky Oskara a Juana. I když mě nechápete, tak vás všechny tři bez rozdílu přímo zbožňuju. Poslyš. Když nám řekneš pravdu, Livie, pokusíme se tě pochopit, ano? Chceme jen toho tvýho milýho poznat a promluvit si s ním, pochop to. Pokud je to slušný chlap a má tě rád, nemáš se čeho bát. Představíš nám ho, Livie? No tak. Stalo se něco, drahá? Ne, nic se nestalo. Celou cestu si nepromluvila. Jsi hrozně nervózní. To se ti zdá. Co by se mělo stát? Bernardo, chtěla bych se radši vrátit. Já tam nechci jít. Co se děje? Proč mi to už konečně neřekneš? Ne, nic se neděje. Já prostě jenom... Pojďme odtud pryč. Bernardo, nechoď tam! Tohle jsou tvoji bratři, Livie? Ano. Oni se totiž o nás dozvěděli a chtějí si s tebou promluvit. Takže tohle to je ten chlap? Taková ostuda, Livie. Vždyť je to stařec, to snad ani není možný. Mohl by být tvůj táta. Ty mizero jeden. Tak se mnou nemluvte. Jsem sice starší, ale slušný člověk. Kdybych byl totiž mizera, vaše sestra by mě určitě nemilovala. To má být vtip? Děláte si srandu, nebo co? Juane, prosím tě, nech ho. Slíbil jsi přece, že na něj nesáhneš. Juane. Ne, Tak prosím jsme tě. si domluvili, nech ho. Juane, no. I já jsem vás chtěl poznat. Chtěl jsem Livii říct, aby nás seznámila. Je jen škoda, že k tomu nedošlo za jiných okolností. Kdybyste nás chtěl poznat, tak byste se s ní tady neschovával.
Zneužíváte ubohý nevinný holky, jako je moje sestra. Ne, takový já nejsem. A nikoho nezneužívám. Já totiž Livii miluju. A jsem taky připraven to kdykoliv dokázat. A co teď teda máte v úmyslu, pane? Hodlám spojit svůj život s jejím. A to ne z donucení, ale protože ji mám rád. Chcete si ji vzít? Můj život má budoucnost. A úplně všechno, co mám, patří Livii. Napravím, co jsem způsobil. No tak, Juane, jenom klid. Napravovat budou vás. A hodně dlouho. Protože až s váma skončím, nezůstane vám jediná kost celá. Dětku mizerné! Nech toho! Nech ho bejt, nevěřím vám jediný slovo! Juane. Rozumíte? Stačí, jo? Nevěřím takovým mizerům, jako je on. Livie, určitě máš toho člověka ráda, je pro tebe hrozně starý. Nezáleží mi na tom, jak je starý. Pro mě je důležitý jen to, že ho miluju. On mi dal svoje slovo, opravdu. Prosím vás, věřte mi, jsem si jistá, že ho určitě dodrží. To mě teď vůbec nezajímá. Prostě se s ním rozejdeš a odstěhujeme se. Počkej, Juane, co? Dalo nám tolik práce, než jsme se tady uchytili. Ty se zbláznil. Od té doby, co jsme tady, máme pořád jenom samý problémy a zas jen problémy. Nemůžeme přece dovolit, aby se ta hloupá husa provdala za takovýho starého dětka, který pro ní není. Takže jediným řešením je sebrat se a zmizet. To ne, to není řešení. Já totiž nevěřím, že je do něho doopravdy zamilovaná. Takže pravdu, dělej. Přiznej se konečně, že tě na něm přitahujou hlavně prachy. Jinak totiž nevím, co by se ti na něm mohlo líbit. Ty myslíš, že jsem taková jako ty a záleží mi na těchhle věcech? To nikdy. A i kdyby to tak bylo, ty bys měl mít největší zájem na tom, abych si ho vzala. Protože on doopravdy má peníze a hodně. Vážně? A kolik tak asi, no? To já vím. Ale podle toho, co mi řekl, tak má spoustu různých podniků. A navíc bydlí v obrovském domě za městem. Jasně, určitě je to jeden z těch starých zazobanců, co mají obrovský majetek a vykořisťují dělníky. Stejný jako ti mizerové, kteří nás tehdy vyhnali z naší půdy. Tak toho si nevezmeš. Juane, počkej. Poslouchej mě. Co máš zase za lubem? No, jde o to, že by to mohla být naše záchrana. Já myslím, že bychom si o tom měli promluvit. Je to totiž možná příležitost, která nám doslova spadla z nebe, Juane, a na kterou jsme čekali. Podle mě by to stálo za úvahu. Dejte na mě, hoši. Je hloupost stavět se proti svatbě naší Livie s panem Elisondem. Co lepšího si můžem přát? Přemýšlejte trochu. Je to terno. Má jednak spoustu prachu, navíc je vážený. A ještě ke všemu je do Livie hrozně zamilovaný. Nemám snad pravdu, Franko? Mě nezajímá, jestli je milionář. Pokud se mají s Livií rádi, tak ať se vezmou, ne? Juane, nebuď tak tvrdohlavej zatraceně, slyšíš mě? Když se jednou rozhodnu, tak už necouvnu. Řekl jsem, že se odstěhujeme, takže není o čem mluvit. Ale to je přece hloupost, já tě fakt nechápu. Proč jsme se celý roky dřeli? Právě naopak, Juane. My musíme náš podnik začít rozšiřovat a teď k tomu máme ideální příležitost. S prachama pana Elisonda to půjde velice snadno. Ty pořád myslíš jenom na peníze. Jsem prostě jenom praktický. No a co? Přemýšlej. Dobrá, já vím. Pan Elisondo je starý. A není to ani žádný princ z pohádky, to přiznávám. Ale ti dva se mají rádi. Bylo by horší, kdyby se zamilovala do chudáka bez střechy nad hlavou. A ještě horší, kdyby to byl nějaký mizera. Nebo ženatý chlap, to by bylo strašný. Dona Bernardo, konečně, všichni už na vás čekají. Měl jsem dnes v kanceláři spoustu práce, dřív jsem nemohl, Evo. Kdy ta oslava začala? Zhruba před 2 hodinami. Doufám, že se dobře bavíte. Děkuji. Myslela jsem, že už nepřijdeš.
Tohle není obyčejná oslava. Mám narození. Tak se nezlob, drahá. Už jsem tady a to je přece hlavní. Všechno nejlepší. Vážení, dnešní oslava může pokračovat. Právě se mezi nás dostavil pán domu. Můj milovaný manžel Bernardo Ellison. Já to vás vidím, jak se vede. Ahoj, jak se máš? Ahoj. Dobrý den. Jak se máš? Dobře. Tedy uměl vybrat, milý tchán. Musím říct, že vaše manželka je dokonalá žena. Podívejte se na ní. Dnes je jí přesně 48 a přitom vypadá pořád tak mladě, jako by to byla vaše dcera. Je vzdělaná, inteligentní a stále moc krásná. Je jednou z předních dam zdejší společnosti. Musíte být spokojený, co víc byste mohl chtít. To máš pravdu, Fernando. Každý by mi mohl závidět. Včetně mě, kdybych nebyl ženatý s jednou z vašich dcer. Co pak tu vy dva spolu máte, že se tváříte tak záhadně a straníte se ostatních? Vypadá to, jako byste politici. Právě jsme vás obdivovali, drahá tchý. Ty jsi úžasný, zeď Fernandito. A ty? Stalo se něco? Ne. Co by se stalo? Tak se alespoň občas usměj. Jinak si hosté budou myslet, že se ti tady nelíbí. Miláčku. Jen dřeme dál. Ohýbejme hřbety, patří nám to. Až do konce života stejně zůstaneme chudí. Nabízí se nám taková jedinečná příležitost a my ji klidně promarníme, Juane. Jestli hned nepřestaneš, tak to ode mě pěkně schytáš. No, mě nevyhrožuj, jasně. Měl bys to ještě jednou zvážit. Jde tady přece o štěstí naší sestry a... Co, nemluvím o tom, že by se změnil i náš život. Oběma se vám zachtělo peněz, že? Už byste se asi nejraději viděli bohatí, že? Rychle, pojďte, venku se něco děje. A co se je? Livie se hádá s doňou Hortenzí a jejíma synama. Máš strach, holčičko? Teď už nejsme sami, jako když za náma přišli tví bratři a vytahovali se na nás. Jsou tady moji starší synové a ti nás budou bránit. Poslyšte, paní, nechci žádný nepříjemnosti. Nechte mě projít. Jo? Nebo na nás zavoláš svoje bratry? Klidně si je zavolej. My se jich nebojíme, na to se spolehni. Jen tady především a přiznej, že tvoji bratři jsou rváči. A ty coura, co se tahá se starým dětkem kvůli prachům. Neurážejte mě, pane, chovejte se ke mně slušně. Náš táta má pravdu. Nebo chceš snad popřít, že jsi nastupovala do auta toho starého zazobance? Nejseš nic jiného než obyčejná děvka. Nechte mě, prosím vás. Když tě osahává starý dědek, tak proč bych si nemohl sáhnout taky já? Ne? Tobě se nelíbí, když na tebe sahají mladí, nebo co? Prosím vás, nechte mě jít. Pozor, kamžitě jí pust, slyšíš? Přestaňte. Život je vám ve všech směrech příznivě nakloněn, seniore Ellison. Máte skvělou ženu, obdivuhodně krásné dcery, úctyhodné postavení a ještě ke všemu obrovský majetek. Ze kterého se těšíte i vy, otče. Má žena poskytuje farnosti vydatnou finanční podporu. Jen plní svou povinnost jako správná křesťanka. To jí nemůžete vyčítat. Bernardo mi to nevyčítá, otče. Řekl to jen z legrace. Ne, zcela vážně.
Mám-li být upřímný, myslím, že tvé finanční dary jsou přehnané. No, pokud se jedná o pomoc chudým a potřebným, žádný dar není podle mého přehnaný, Done Bernardo. Promiňte, že se ptám, otče. Skutečně se všechny ty peníze dostanou do rukou chudým a potřebným? Vidíš to, Bernardo, pro Pána Boha. Jak se opovažuješ o tom pochybovat? Nezlobte se. Necítím se dnes dobře. Mám za sebou náročný den a nesnesitelně mě bolí hlava. Omluvte mě. Bernardo? Promiňte, otče. Bernardo? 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 Počkej, kam jdeš? Musel si otce Epifania urážet. Řekl jsem mu jenom pravdu. Uvědom si, o koho se jedná. Je to duchovní pro Boha a navíc rodinný přítel. Naštěstí nejsou všichni kněží stejní jako tenhle. Přímo bytostně ho nesnáším, stejně jako ty, co přišli na tvou oslavu. Bernardo! No, všichni jsou to pokrytci a stýkají se s námi jen z vypočítavosti. Bernardo! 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 Nesnáším, když se zavíráš v pokoji. Bernardo, poslouchej mě. Poslední dobou, jako bys o nás vůbec neměl zájem. Doma se ani neukážeš. Vymlouváš se, že máš v kanceláři spoustu práce. A když ti zavolám, si pryč a nikdo neví kde. Bernardo, můžeš mi vysvětlit, kam pořád chodíš? Bernardo, tak otevři ty dveře! Tak to vidíš, doufám, že z toho máš radost. Ty tvoje pletky s Elisondem nás zničí. Všichni z celé čtvrti jsou teď proti nám. Tak už jí přestaň nadávat, není to přece jenom její vina. A čí je to teda vina? Tak mluv, čí je to teda vina? Od této chvíle se na nás už jednou provždy budou všichni dívat jako na rváče. A na tebe! Jako na nějakou běhnu, Livie, kterou může kdokoliv, kdykoliv na ulici urážet. Juane, prosím tě, už přestaň. Hrozně moc tě prosím. Pořád si ještě myslíš, že v téhle čtvrti můžeme zůstat? Odpověz mi. Jasně, že ne. Vypadneme odtud. Sebereme se a zmizíme, i když přijdeme úplně o všecko. O pekárnu, na který jsme se tak navřeli. Poslouchejte. Něco vám řeknu. Ať se mě nikdo nesnaží přesvědčovat o opaku, protože přísahám, že by to s ním nedopadlo dobře. Bože. Já jsem se rozhodla. Mami? Co je tátovi? Proč odešel? Nevím. Připadá mi poslední dobou divný, ale nic mi neřekl. Jdu se za ním podívat. Ne, za to ty zůstaneš hezky tady se mnou. Není důvod, proč bys za ním měla chodit. Fernando má pravdu. Radši za ním nechoď. Mami, co když ho něco trápí? Poslechni Gabrielu, Normo. Ona určitě dobře ví, proč to říká. Livie, má lásko. Livie, jak já to jenom udělám. Jdu spát. Ne, jen hezky zůstaň tady. Už je pozdě, jsem unavená. Tak snad můžu jít spát. Proč si nevezmeš příklad ze svých sester, Normo?
Aspoň se snaží tvářit šťastně a zapomenout na to všechno, co se stalo. Nemůžeš taky? Ne, bohužel ne. Zvlášť protože žiju s někým, kdo mi to pořád připomíná. A tím jsi ty. Dobrý večer, dejte mi napít. Prosím. Přestaňte. Kdo ti dovolil, aby jsem mého otce přivezla? Řekla jsem, že zůstane doma. Nezlobte se, Doňo, ale nedal si říct. Nesnáším, když mám být zavřený doma stranou od lidí. Stydíš se, že máš invalidního otce? Tak se s tím asi budeš muset nějak vyrovnat, drahá dcerunko. Já se schovávat nebudu. Slyšíš? Nikdy. Ne. Tak co je, muzikanti, hrajte. Já mám hudbu moc rád. Tati, oslava už končí a ty musíš jít domů. Musím? Ne. Ani mě nenapadne. Odtud mě nikdo nedostane. Měl byste opravdu jít domů. Už je chladno, nachladíte se, Done Martine. Co pak jsem snad nějaká citlivka? Jediné, co nemám v pořádku a co mi nefunguje, jsou nohy. A kdybych mohl chodit, byl bych na tom líp, než vy všichni dohromady. Tati, myslím to s tebou dobře. Dobře? Ze všeho nejradši bys mě někam zavřela, jako starý k ničemu nepotřebný krám. Ale to se ti nepodaří. Aspoň do té doby, dokud budu dýchat. A zatím ještě dýchám, tak mě nech na pokoji. No tak nemám tu skleničku. Žádnou skleničku, to už stačí. Ne, já si nenechám od nikoho rozkazovat, protože jsem tady nejstarší. A mám právo být na oslavě stejně jako všichni ostatní. Evo. Já nejsem mrtvý, má drahá dcerunko. Ještě pořád nejsem mrtvý. Martin Acevedo je totiž zdravý jako rybička a budu dělat všechno pro to, abyste měli vztek. Ty i všichni ostatní členové naší zpropadené rodiny. Muzikanti, hrajte, od čeho jste tady a pěkně veselá. Táhněte o tu přivandrovalci jedni! Tam odkud jste přišli! My v naší čtvrti žádný vecelce nechceme! Spálte si svých 5 švestek a všiste! Juane, co chceš prosím tě dělat? Juane, neudělej hloupost. Naperu do nich olovo, já těm lumpům ukážu. Ať mají důvod říkat, že jsme rváči, uhni. Juane, ty se snad zbláznil, to přece nemůžeme. No tak běž. A ti lumpové mizerní nám můžou házet kamení do oken, jdi stranou. Nejdo sem, já to vyřídím sám. Ještě provedeš nějakou pitomost. Vždyť víš, jaký jsi prouděs. No tak dej se říct, Juane. Tak co? Chcete problémy? Vypadněte, nebo vám prostřelím palice. Tak táhněte! S takovou tady brzo dopadneme špatně. Mohli bychom dopadnout dobře, kdybys nebyl taková palice dubová. Prosím tě, přemýšlej trochu. Když se Livie za toho starého milionáře provdá, tak budou všichni tihle mizerové jako beránci. S těma prachama si na nás v životě netroufnou. Co děláš? Nechci už o tom slyšet ani slovo. Nebo za sebe neručím. Buď sticha. Slyšíš? Buď sticha. No tak jo. Ale těch prachů, co má ten boháč, se rozhodně nevzdám. Ne, Juane. To v žádném případě. Nemusíš se vůbec ničeho bát, drahá. Slyšíš mě? Mně můžeš důvěřovat. Miluju tě, Livie. Ty víš, že tě miluju. Z celého srdce. Livie? Livie. Bernardo, probuď se, slyšíš? Co je?
Co je s tebou? Zase jsi mluvil ze spaní. Cože, mluvil jsem ze spaní? Ano, probudil jsi mě. Pořád si opakoval jméno nějaké ženy. Koho jsi měl na mysli? Tak mluv, kdo je ta žena? Kdo to je, Bernardo? Chci to vědět. Uklidni se. Proč tak vyvádíš? Jsem z tebe zoufalá, Bernardo. Na oslavě jsi byl celou dobu naštvaný, pak si pozurážel moje hosty a teď mluvíš ze spaní o nějaké ženské. S tebou se to už doopravdy nedá vydržet. A co mám říkat já? Nedáš mi pokoj ani když spím. Probudíš mě a hned uděláš scénu. O jaké ženské, prosím tě? No, řekni. Pořád si něco vymýšlíš. Mám prostě hodně práce a potřebuji si trochu odpočinout, jenže tyhle věci ty nedokážeš pochopit. Když jsi přepracovaný, tak proč někam nejedeme? Navrhovala jsem ti to už dávno. Navíc moc dobře víš, že chceme s dcerami cestovat. Vážně? A co já? Na mě nesejde, že? Co já chci, to tě nikdy nezajímalo. Vyčítáš mi, že zanedbávám tebe i rodinu. A kdy ty se schovala jako moje manželka? Řekni. Jak dlouho už jsme se nemilovali, Gabrielo? Už si na to ani nepamatuju. Máme své povinnosti, na tyhle hlouposti nemáme čas. Milovat mě. Milovat mě je taky tvoje povinnost. Ne, Bernardo, nech mě být, já nechci. Ale proč? Proč nechceš, Gabrielo? Máme už dospělé dcery. Narážíš na to, že jsme staří? Na tyhle vulgárnosti a... Tím chceš říct, že považuješ sex za vulgárnost? Pokud se dělá jen kvůli potěšení, je to neomluvitelné. Vzali jsme se spolu, abychom měli děti a další už mít nebudeme. To je marné. Co děláš? Kam jdeš? V tomhletom domě budu spát naprosto kdekoliv, má drahá Gabrielo, kromě tohoto pokoje. Tady už nikdy, abych tě nevystavoval pokušení. Nemůžu si vzít na svědomí, že ty budeš zatracena jen mou vinou. Bernardo! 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 Tu zase je Emilie. Přišla sice pozdě, ale každopádně je tady. A zase se na mě díval. Těma svýma očima velkýho dítěte, co hledá lásku. Ne, tohle už není jenom pouhej obdiv. Já se mu líbím. Moc se mu líbím. Nic si nenalhávejte, on vám taky.
Ano. Musím uznat, že mě zajímá. Je tak mladý a přitažlivý. Jenomže já mám z lásky strach. Zamilovat se je nebezpečný. Však to znáš. To není pro ženu, jako jsem já. Pro mě by to byla katastrofa. To moc dobře vím. Oskare. Oskare. Co je, sakra? Co je? Ty, kde je Franko? Jak to, že není doma? Co já vím, někam šel. Vždyť ho znáš, že se vracívá pozdě. To jeho věčný flákání po nocích musí přestat. Jednou by to taky nemuselo dobře dopadnout. A to hlavně teď, když tady všude máme tolik nepřátel. Takže se mějte. Uvidíme se zítra. Pokusím se přijít co nejdřív. Děkuju vám. Rosavito, krásko moje. Dneska večer ti to mimořádně sluší, miláčku. Náramně si to spolu užijeme v tom mém meladeneckém hnízdečku, lásko. Dneska to asi nepůjde, Agapito. Byl to hrozně náročný večer. Samý problémy a strhla se rvačka. Tohle by to mohlo spravit. Ty moje rozkošná holubičko. Agapito, ty jsi vážně tak velkorysý. A mám pro tebe ještě jednu zprávu, která tě potěší, miláčku. V našem hnízdečku na tebe čeká šperk. Jedeme, Chajme. Nechajme. No co pak je? Něco jsi zapomněla. Nezlob se, prosím, ale opravdu nejsem ve své kůži. Dneska pojedu domů. No dobrá, tak Chajme. A sama. Tobě přeskočilo, nebo co? Uvidíme se zítra, ahoj. Ale... Kdo se má v těch ženských vyznat? Jedeme domů, Chajme. Dneska mi bude muset stačit ta moje příšerná manželka. Poslouchej. Jak se jmenuješ? Franko. Franko Reyes, k vašim službám. Jsi moc hezký kluk, Franko. Nevím, co na to říct. Když vás tady vidím stát před sebou, tak je to pro mě jako krásný sen. Půjdeme? Ale kam? Daleko. Někam, kde zapomeneme na celý svět a prožijeme ten sen, o kterým mluvíš. Buď si jistá, Livie, že Franko ani já proti tvýmu vztahu s panem Ellisondem nic nemáme. Právě naopak. My s tím souhlasíme. Navíc vaše svatba by nám rozhodně pomohla vyřešit finanční problémy, které momentálně máme. Tebe zajímají jedině peníze. Jasně, že jo. Kdo jiný by se o to měl podle tebe starat? Juan sice dře jako mezek, to je pravda, ale o financích nemá ponětí. A Franko teprve. Ten nemyslí hlavou, ale něčím úplně jiným, však víš. Jenže mě peníze vůbec nezajímají. Livie, poslyš, něco ti řeknu. Každý člověk bojuje za svoje vlastní zájmy. Pro tebe je to láska a pro mě jsou to momentálně peníze.
Nebo si myslíš, že jsem spokojený s tím, jak žijeme? Musíme přemýšlet dál, do budoucna. Najít způsob, jak se dostat z téhle čtvrti. Pojď sem, Livie. Víš, musíme prostě nějak přesvědčit Juana, aby s tou svatbou souhlasil. Něco nás určitě napadne. Oskare, pane bože, já na Juana rozhodně nic vymýšlet nehodlám. Na to si ho moc vážím. Pak asi nemáš pana Elisonda dost ráda. Já ho miluju, abys věděl. A moc ho miluju. Ale to ještě neznamená, že budu právě teď, když se stalo, co se stalo, a já se za to všechno cítím odpovědná, kout pikle, abych se za něj mohla provdat. Livie, pro boha. Franco se ještě nevrátil. Ne, zatím ne. Vážně? Tak ho půjdeme hledat. Ale proč, prosím tě? Protože ještě nikdy nebyl celou noc pryč a ti mizerní lumpové z tržiště ho taky klidně mohli zabít. Juane, prosím tě, tohle neříkej. Poslouchejte dobře, synové paní Hortenzie jsou nebezpeční. Ale tak daleko by nezašli, nemysli hned na nejhorší. Jak znám Franka, tak teď někde leží a nemůže se malem ani pohnout. Cože? Jo, vedle nějaké ženské a je blahem přímo bez sebe. Tak co, líbilo se ti to? To bylo snad to vůbec nejkrásnější, co jsem kdy v životě zažil. Vážně? Tak to jsem moc ráda. Ale už nikdy se to nebude opakovat. Proč? Co je? Co se stalo? Hej. Nech mě bejt. Prostě je konec. Prosím tě, musíš to pochopit. Jinak to nejde. Podařilo se mi s tebou uniknout z každodenní rutiny a bylo to krásný. Nikdy jsem nic takového nezažila. Franco, dostal jsi, co jsi chtěl. Já jsem ti nic neslibovala, to moc dobře víš. Zažil jsem něco zkoustného. A nedovolím, aby to skončilo, když to sotva začalo. Jasný? Prosím tě, nekaz to. My dva patříme každý někam jinam. Nedopadlo by to dobře. Mně je jedno, jak to dopadne. Začal nový den. Sen už skončil. Vrátíme se domů a to každý svou cestou. A nesleduj mě. Rosario. Rosario. Rosario! Tak tohle ne. A nechci vůbec nic slyšet. Prosím. Máme problémů až nad hlavu a ty si zmizíš na celou noc a vrátíš se domů až ráno. Už jsem šel málem na policii a nechal tě hledat. Nejsem malej kluk, abys mě v jednom kuse kontroloval. Nic se mi nestalo. Ale klidně se ti to stát mohlo. Ti mizerové z tržiště nevynechají jedinou šanci, aby se porvali. Jestli jsi už skončil, tak já odcházím, protože se potřebuju hlavně vyspat. Tak vyspat? Na to velice rychle zapomeň. Žádný spaní. Zbal všechny naše krámy, protože ještě dneska se stěhujem. Aspoň se probereš. To tak. Pán by šel chrápat. No jistě. Já ti dám. Nepůjdeš ani spát, ani balit. Dáš si pořádnou sprchu a oblíkneš se co nejlíp, abys dobře vypadal, protože dneska jdeš na rande s Doňou Eduvinou. S jakou Eduvinou? To je jedna zazobaná bába, která se v tobě vidí. Takže s ní půjdeš na oběd do jedné luxusní restaurace. Na to zapomeň, protože dneska na to nemám v žádným případě náladu. Poslyš, Franko, ta ženská má peněz jak šlupek, je to skvělá šance. A nebylo zrovna snadný ji sehnat. Ne, jsou s tím pokaždý jenom problémy. Když to domluvil posledně, přišel tam manžel a málem mě zabil. Tentokrát problémy nebudou, protože je to vdova a stačí jí jen trocha lásky a pochopení. Vážně? A proč bych to měl dělat zrovna já? Tohle ty určitě zvládneš mnohem. Já bych to samozřejmě zvládl, ale problém je, že se ženským nelíbím tak jako ty. Oni jednoduše chtějí jenom tebe. Hele, Franko, ten tvůj ksichtík se musí využít, No. Zatím jediný, kdo ho využívá, seš ty. Prodáváš mě jako nějakou couru. Zapomeň na to. Jo? Na žádný rande s vdovou nejdu a už vůbec ne do Nobel podniku, Oskare. Jasně. Ty chodíš jenom do nejhorších pajzlů, brácho. Hele, můžeš mi laskavě říct, kde jsi byl? Co ty boty? Seš jak čůně. To strávil noc ve chlívě, nebo co? Ne. V přírodě se ženou, která se mi líbí. A to s Rosárií. S Rosárií Montesovou. Jak se zdá, má ještě nižší úroveň, než jsem si myslel.
To jste se spolu váleli někde v křoví nebo v Nikde pláště? jsme se spolu neváleli, ona není lehká holka. Vážně není? Ne. Pak nechápu, proč tahá do lesa někoho, jako seš ty. Na tu rychle zapomeň, slyšíš? Teď se nejdřív osprchuj. A pak se hezky oblíkni, protože to rande je moc důležitý. Pěkně se učesat, potom se hodit do gala. Učesat a hodit se do gala? Jo. Idiote. Opravdu to myslíte vážně, Done Bernardo? Jistě, že Evo. Nechci už sdílet ložnici se svou ženou. Takže přeneste moje osobní věci do jiného pokoje. A když Doňa Gabriela nebude chtít? Nevím, proč by nechtěla. A kdyby přece, řekněte jí, že jsem vám to přikázal. Vy to zvládnete, Evo. Tohleto manželství skončilo už velice dávno. Zbytek mého života patří jenom tobě, Livie. Ať jsou proti tvoji bratři i celý svět, já jedu za tebou. České znění připravila brněnská soukromá televize, vyrobila FTV Prima, společnost s ručením omezeným 2006.